sekce zrty, jaký to včera bylo? Vůbec to nebylo nějak strašidelné, prostě jsme se projeli a oni nakonec tu knížku našli. Nevím teda vůbec, jak je to možný, ale našli. Co je ale zvláštní, celou dobu jsem tam někoho cítila. Někoho, koho ještě neznám. Já taky. Přišlo mi to divné. Mám z toho trochu husí kůži. Radši už mi nic neříkejte, ještě nebudu spát. Jak zajímavé. Hodná Doroty, jen drž. Z tebe se práší. Hodná. Už je hotová, Lado? Jo, skoro jo, už si můžeš nasedlat. Díky moc. Ale já to pořád nechápu. Proč by kdokoliv kradl naše knížky? Třeba v nich opravdu je něco tak zajímavého. Nevím. Je mi to divný. Musíme popřemýšlet, kde by mohla být ta druhá. Respektive ta další. Jo, to bychom měli. Vypadá to, že vás dva bude brzy čekat další dobrodružná výprava. Super, aspoň někdy se mi bude Stella věnovat. Jen klid. Hele, ani nevíš, jaký je to peklo, když se ti páníček nevěnuje. Tak podívej, Amanda měla taky krizi, kdy na mě nejezdila. Vím, jaký to je. Jenže Stella nemá žádnou krizi. Stella si prostě myslí, že knížky jsou důležitější než já. Má je radši než mě. Co to plácáš? Neplácám, jasný? Radši mě nech. Co? Já nevím, kdo si začal. Kito? Hou. No, co je byto? Neviděla z holky Amandu se Stelou. No, já mám dojem, že byly u stáje. Jo, díky moc. Není zač. Tak pojď do roty, pojď. Ahoj, holky. Ahoj, Běto, potřebuješ něco? No, jen jsem se chtěla zeptat, Stelo. Co ty knížky, povedlo se ti je už najít? No, ještě ne. Nějak na to nebyl čas. Aha, no, já jen, už jste taky slyšeli o tom? O čem jako? No, to, co se stalo na druhé části renče. Fakt vám nikdo nic neřekl? No, tak nám to řekni ty, Běto. No, teďka přes noc zmizelo jedno hříbě. Hříbě? Jaký hříbě? Prý zmizel Dexon. Dexon? Dexon? Můj syn je pryč? Přece nemohl jen tak zmizet. To si pan Will myslí taky, ale prý ho tam ráno prostě nenašel. To není možné. Zmizel můj syn? Musím něco udělat. A co chceš jako dělat? Já vůbec nevím něco, přece to jen tak nenechám. Měli bychom ho pomoct najít. Jo, taky, že teďka jedeme na druhou část ranče podívat se tam. Pojedete taky? Samozřejmě. Bože můj, co budu dělat? Já musím za Flamingem. Hlavně se uklidni, třeba si tam prostě někde hrají. Jenom se schoval. Může to být nedorozumění. Ano, ale to z největší pravděpodobnosti není pravda. Hlavně zachovej klid, Zorko.
Jestli chceš, večer se tam můžeme jít podívat. No tak dobře. Neboj, Zorko, to bude v pohodě. Toho se obávám. Takže tady někde spal a ráno už ho nenašli? Přesně tak. Pojďte teďka pomoct panu Willovi s hledáním. Možná se jen někde zaběhl. To musíme zjistit. Tak jo. Napadlo tě to též, co mě stalo? A co tě napadlo? Chápej, co když je to jedna z těch obětí? Myslíš, jako za tu knížku? No právě. Oh, tak to je zlý. Musíme rychle najít nějaký důkaz. Důkaz? Jako jaký důkaz? Já nevím něco, prostě pojď. Tak fajn. Je to to, co si myslím? Rychle, seber to, než si toho někdo všimne. Tak co tam píše? Počkej, přečtu ti to. Tohle byl teprve začátek. Pokud nepřestanete s hledáním, nepřestanou se hromadit oběti. PS, nesnažte se žalovat na policii. Nic by vám to nebylo platné. Řekla bych, že to je varování. A dost silné, ale nemůžeme to nechat jen tak. Prostě musíme hledat dál, nedá se nic dělat. Jo, všechno má řešení. Hlavně musíme někde schovat ten papír. Já to nechápu, jak se mohl jen tak vypařit. Taky tomu nerozumím. Vždyť jsme ho přece nějak nenaštvali. Já to nechápu. Já taky ne. Nemyslíte, že bysme ho měli najít? Já nevím. Mám z toho trochu strach. Pokud se nenajde do zítřejška, tak bych určitě vyrazil hledat. Tak jo. Oh, bože můj, nejdřív sníží porci granulí a teď mi ještě zmizí syn. To snad není pravda. Že by se vydal za Zorkou? To se mi nezdá. Měl bych za ní zajít. Jo, dneska večer půjdu. Tak jo, já vyrážím. Zatím se tu mějte. Buď opatrná, nemám jít s tebou. To je dobrý, zvládnu to. Zatím. Tak jo, měl bych jít. Flamingo? Zorko, co tady děláš? No, jdu za tebou, co tady děláš ty? Tak jdu za tebou. Je to kvůli tomu, co si myslím? Ano, je to kvůli našemu synovi. Myslela jsem, jestli není s tebou. A já zas myslela, jestli se někde neschoval. Takže vůbec nevíš, kde by mohl být? Absolutně netuším. Fakt. Fakt nevím. Já už to prostě nechápu. Přece to nemůžeme takhle nechat. Ne, to nemůžem. Víš co? Já mám nápad. Jaký? Dáme dohromady pár koní. A ti pak s námi půjdou hledat našeho syna. Ale vždyť víš, že já musím být tam, na první části ranče. Já vím. Taky, že bych šel já. A ještě ostatní. Co pak o to, nápad je to dobrý, ale nejspíš budete muset jít v noci. S tím počítám. Ale hlavně se neboj. My ho najdeme. Nemusíš mít strach. No, když myslíš... Spoléhám na tebe, Flamingo. Neboj se. Náš syn bude zas brzy s námi.
Hlavně žádné obavy. Brzy bude zase všechno v pořádku.